Ahoj, děti, podíváme se na stranu 11, na úvodní žlutý rámeček. Je zde otázka na začátku: Jsou v příkladu závorky? Ano, ne. Tady závorka je, tady není. Co s tím uděláme? Takže pokud závorka v příkladu je, nejdříve vypočítáme závorky, poté provedeme ostatní výpočty. Takže příklad závorka 18 minus 9, konec závorky děleno 9. Vypočítáme nejdříve tu závorku. 18 minus 9 rovná se 9, a teďka k tomu připíšeme ten další výpočet. 9 děleno 3 a dopočítáme, to se rovná 3. Závorka neexistuje v příkladu, takže nejdříve násobíme a dělíme poté sčítáme a odčítáme. Takže příklad 18 minus 9 děleno 3 je tady dělení a to má přednost před odčítání. Takže my nejdříve opíšeme tu část příkladu, než se dostaneme k dělení. 18 minus, nejdříve vypočítáme to dělení, 9 děleno 3 rovná se 3, no a dopočítáme 18 minus 3 rovná se 15. Pojďme na první cvičení, tady si to vyzkoušíme. Zadání vypočítejte, tak jdeme na to. Tak, závorka není, co má přednost násobení. Takže 5 x 8 rovná se 40 a zbytek dopíšu 40 bez 4 rovná se 36. Závorka je, takže nejdříve opíšu tu část, protože závorka je až vzadu, takže se k ní musím, no, řeklo by se prokousat závorce 8 minus 4, 5 x 4 rovná se 20. Tak, B, 32 děleno závorka, takže nejdříve opíši, vypočítám závorku, 8 minus 4 rovná se 4 a dopočítám. 32 děleno 4 rovná se 8. Tak, tady závorka není, takže dělení má přednost. 32 děleno 8 rovná se 4, opíšu zbytek příkladu 4 bez 4 rovná se 0. Tak to jsou ukázky, teďka zkuste ještě tyhle dva příklady, takže na chvíli si uh, přerušte video a dopočítejte to. Tak máte? Dobře. Takže se podíváme na řešení. Tak to jsme vypočítali dobře a jak jsme počítali tady to. Takže to je 6 plus a tady je násobení. 3 x 9, 27, 6 plus 27, 33. A tady závorka je, takže nejdříve závorku, krát 9 rovná se 81. Tak a teďka si to ještě procvičte tady, takže vypočítejte tyhle ty příklady a za chvíli vám ukážu řešení. No, máte? Takže jste si to zase pustili, takže si to zkontrolujeme. 48 minus tady je dělení, takže to je 12 děleno 6 rovná se 2, 48 minus 2, 46. Tak pozor, tady je nejdříve závorka a tam je 48 minus 12, takže to je 30. 6 děleno 6, 6. Jak jsme počítali tady, 9 krát 6 závorce 54, tady jsme dali přednost násobení 90 minus 4,86. Tak, rozumíte? Tak já si myslím, že jste udělali docela dobrý krok k tomu, abyste uměli počítat příklady se závorkami i bez závorek.